Čus lidi, vítám vás, jsem Joe, vítejte u nového videa, dnes jsem si pro vás připravil Boučovský poltergeist. Boučovský fenomén, nebo též Boučovský poltergeist, byl souhrnné označení pro paranormální jevy, které se odehrály na přelomu v letech 1985 až 1986 v domku rodiny Smolkových ve vesnici Boučovice. Původně byly tyto jevy mylně spojovány s 11letým synem Tomášem Smolkou. Tyto paranormální jevy byly nakonec popsány a vysvětleny panem doktorem Zdeňkem Rejdákem a jednoznačně přisuzovány uvolnění podvědomých sil, spontánní psychokinézie dcery majitele rodinného domu. Nevysvětlitelné jevy se začaly dít v prosinci v roce 1985, zhruba od pátku 13. prosince v roku 1985 do pátku 20. prosince 1985 v rodinném domu v Smolkových Bučovicích. Začalo to zvukem silných ran. Pokračovalo to pádem všech zavařenin ze spíže Senegálu. Noční stolek v ložnici se sám od sebe posadil na postel. Došlo k nevysvětlitelným popálinám díry v oknech ve sklech. Po němž následovala samovolná devastace a postupující likvidace interiéru celého rodinného domu, při které létaly vzduchem různé předměty, poličky, kovový táci, vázy. Některé věci uložené na chodbě domu byly vymrštěny ze svého místa. Na druhou stranu pohybovaly se též samovolně těžký nábytek téměř o 10 až 20 cm. Dokonce i tak, že nábytek před sebou hrnul koberec. Brašna v rohu místnosti projela náhlem pod postelemi až k oknu. Obraz na teploměr spadl samovolně na stěny. Rohová skříň se vyvrátila na křeslo. Sama od sebe se odlupovala omítka zdi. Tapety v kuchyni se samovolně loupaly ze zdí. V jednu chvíli se rozhoupal lustr a vyletl z okna ven. Všechny tyto jevy byly zpozorovány a písemně doloženy svědectvím několika nezávislých svědků. Jak postupoval čas, nevysvětlitelné jevy se dále stupňovaly a projevovaly čím dál víc. Výpověď Smolkových, že v pátek 20. prosince v roce 1985 říkali: stáli jsme v chodbě a sledovali jsme výklad přítomných, kdy z ničeho nic přišel výstřel z pušky a nastalo zvednutí podnosu, na kterém ležela košile, jež se zvedla cca ke stropu a volně padlo od místa uložení ve vzdálenosti cca 2 metry. Po cca asi 20 minutách jsme couvali k hlavnímu vstupu mezi dveře do bytu, kde došlo ke třesu stejně intenzivní a skleněná váza o hmotnosti cca 3 až 5 kg se zvedla do výše poloviny světlé výšky místnosti a volně klesala k zemi. V ten okamžik místní přítomní propadli panické hrůze. Začali nesouvisle vykřikovat, že asi by měli okamžitě opustit dům a litovali, že tam vůbec přišli. Výpověď Tomáše Smolky. KSČ měla eminentní zájem na urychleném prošetření této kauzy a tak bylo za strujce těchto jevů označen tehdejší 11letý vnuk majitele Tomáše Smolka.
Hoch byl hospitalizován na psychiatrickou kliniku v Olomouci, kde byl ošetřující lékařskou primářkou výměnou za návrat zpět k rodičům, přinucen k přiznání, že jevy, který by fyzicky ani schopen nebyl, prováděl podvodně údajně on sám. Policejní vyšetřovací spis týkající se Boušovského případu byl v roce 1997 zkratován. Tehdejší kronikář některé ze záznamů zachránil, jsou uloženy dodnes v Opavském archivu. Lidi, jste u konce videa, doufám, že se vám to líbilo. Je to velmi starý případ, je to ještě z dob vlastně komunismu, ještě když byl. Já jsem o něm dneska slyšel poprvé, takže jsem se snažil se vám to trošku nahrát, abyste o tomhle případu trošku věděli, protože to patří k naší tématice, ke ghostingu. A já se s vámi loučím, mějte se hezky, Joe. Ahoj. Kde pracuješ, neměl by ses tolik dřív.